OK, takže čau lidi, já vás tady vítám u dnešního videa. A dneska si zahrajeme Paladins a jsem tady zase opět s Blizzardem. Čus. A dneska asi budu zahrát za Fernanda a jak už můžete vidět, rozhodli jsme se opravdu na vteřinu. Na vteřinu jen tak už kvíjujeme. A jestli tady ještě nemáte, jestli tady ještě neodebíráte tenhle kanál, byl bych rád za každý odběr. Plus, jestli se vám líbí tohle video, dejte like. A co můj kanál? Ne, ten tam nebude. Zkus to, nahlásím tě na YouTube zpráva. Ne, samozřejmě, že tam bude. No vidíš. Možná, promiň. Já si tě na to video podívám, uvidíš, ty zbiju. Já to můžu dát jako skrytý a vole, nevidíš nic. Tak já jdu za Fernanda. Jdeme 2 supporty. Dík, kámo, dík. Bude super. Kámo, proč jdou 2 flenci a žádnej damager? Nevá, v pohodě. Jako, zdá se ti, že to je špatný, když já mám na Fernanda 10. No dobré, ale ten Androx má dobrý level. Ale pak je 0. No dobrý, konečně. V pohodě. OK, dobrý, držím hubu. Oni mají jednoho supporta, jednoho tanka, Kinesu, což je damager. Hej, oni mají stejný jak my. Jeden flank. Jeden my máme damager. 2 flanky. A jo, aha, tak to je nic. Mati. No. Halo. No! My máme 2 flanky. Já vím. Kamo, ty jsi asi hluchej, protože já mám ten mikrák opravdu údržky. Mě sloučil sekne, prosím tě. Ajšova. Kamo, mně se líbí strašně, ten Fernando je úplně Co si mám koupit? Hele, ty si kup veterána, já si koupím Rejuvenate. Rejuvenate, no, říkal jsem to správně. Jo. Mně se zdá jakože Fernando je asi nejvíc promakaná postava. Teda jako aspoň se mi nejvíc líbí, no. Mám na něm největší level. Omlouvám se, ale Zima, Rima a znáte to. Stand behind me! Skoj se za mě, kámo. Skoj se za mě. Díky za heal. Kámo, ty mi můžeš vyhealit, ty ten můj štít. Kámo, žádný bug. Jo, tak já jsem dead, no. Kámo, hej. Potřebuji heal. Jo, sorry, pojď. Mě nejvíc štve ten kinesin, ten na kokoutina, co tam má. Jo, ty granáty, no. Tak pojďte. Kámo, nechoď přes ten štít. Buď za ním. Kámo, ty jejich granáty jsou ty vole. Hej, kámo, bacha zadu bák. Vidím. Pojď sem, dám ti heal. Pojď, kapčuruj. Kámo, bacha. Bak. Dobrý, zabil se. Tak pojďte. Dobrý. Pojďte do něj, útočte do něj. Kamo, ne, zdrej. Já taky potřebuji heal, vole. Já jsem ti ho dal. Jo, dobrý, já vím. Jinak teď nebudu potřebovat tolik heal, protože jsem tady u toho, že jo, a ono to healuje samo o sobě. Payload. Ještě lidi, sorry. Tam žádáte Makoa. Jo, hashtag lidi, sorry, že nebudu komentovat, ale ono to opravdu, heal! Tam Heal! jo, Dobrý, pojď.
Pojď. Kam ona jí zrovna blbě? A hlavně si stoupla blbě. Já zničím tuto. Jo, bacha, kámo. Kam budou ty, ale nemůžu ti ukavrovat. Ty vole, pojď útoč do něj, atakuj do něj. Protože on si tě... Nechcípneš, že ne? Jo, chcípneš. Kámo, no tak já tady taky chcípnu. Kámo, já to přežil! Kecáš! Kámo, takový nálety na tebe. To je jak Hitlerova armáda. Kámo, já mám 3... Kámo! Ty jsi moje spása! Rekt! Jsme dobrý, máme dobrý složení týmu, no. Kámo, pojď, musíme payloadovat. Vem. Já zničím tu minu. Ultimátka! Mezi tím mě dohealuj. Dohealuj mě. Kámo, já jsem nemohl teďka, protože Já vím, on tě přitah, já vím. Kámo, co to? Fakt je. On ti zabili? Děláš si prdel? Jo. Tak ale musí to pušovat a ne zabíjet. Tak já bych to nepřežil, že jo, by se na mě kámo... No kámo, kapa, jsem tady jen 1v1 kapa, kámo. No tak zdrej, vole. No teď tam běž, kámo, já tam rychle přijedu. Běž tam. Já tam teďka teprve jdu, protože... Overtime. Ty vole! Jsem tady. Pojďte. Co to sakra, já se nemůžu vůbec hejbat. Prdele. No tak, dobře, prohráli jsme. We are noobs. Kámo, mě nejvíc sere, že já to F-ko nemůžu použít přes ligu. Nemůžeš, no. Jste mi tam mrtě přitáhli. Ale zase jako je to výhoda, protože ty se na mě rychle můžeš přitáhnout a rychle mě dohealit. Právě, že mě to ani myslím nepřitáhne. Přitáhne. Vidíš? No ale předtím mě to nepřitahovalo k lidem. No to nemáš zas až na takovou vzdálenost, víš? Ale já jsem byl metr vodník, tak. Tak to jo, no tak to jsi měl spíš nějaký bug. A možná 5... Já mám buglej štít zase. To je nejhorší za Fernanda, lidi. Když se vám bugne ze začátku štít, vy ho vlastně vytáhnete a vlastně se vám hned zandá. Ten nejhorší. Odkaď. Jo, díky. Kámo. Back, finish this. Finish him, vole. Ne. Kámo, já to defeatnu. Dobrý, už se healuju. Z hora krsíka. Já vím, já jdu vyflankovat, vím, že jsem tam, ale... Jdu flanknout. Pojďte do ní! Pojďte do ty kesy! Kámo, já jsem tady teďka a zabírám, víš? OK, sorry. Jo, dobře ty, já už tam za tebou jdu. Kámo, ultimátka. Bacha, kámo, půjdou ze zádu, stopro. Kámo, hore. Já jdu to, pašujte. Já budu tady to. Kámo, vyléči mě. To vylečíš jeden štít, víš? Dík.
Kámo, záda. A jo, vidím. O, dobrý, zabil jsme Makou. Dík za healy, protože ty mě healuješ. Kamo, pojď. Kámo, dobré, díky tobě mě nešla. Vyhealuj mi štít, dělej, dokud můžeš. Vyhealuj mi štít. Kamo, on tady stoprve usnul ultimátku. Já to věděl. No, kámo, já jsem se zase nemohl hejbat. To sakra je zahytrý. Ale on mě prostě dají, že se nemůžu hejbat. To je stan, no. Že já nedostanu nic, mi sama nic neukazuje, ani nic neukazuje, že bych měl něco mít na sobě. Aha. Tak to nevím. Každopádně já mám Master Riding, takže se tam dostanu docela rychle. Teď dělej! Mám ultu. Kámo, vždyť ona má normálně 3 ty malý. A můžeme sáhnout 3. Kámo, tak to defí. Kámo, i tohle nejde, já si prostě hejbu mrtě pomalu. No tohle vážně nejde. Dopušujte to. No já to nedopušuju. No možná tam dojedu, no. Ale nedopušujem to. Dojedu tam, ale nedopušujem to. To bych potřeboval hodně velký healer. Ej, záda, kámo. Pojď, sundej toho Makou, útoč do Makoji. A teďka... Ultina! Prka. No já si mýkám, jak se ten bug hejbe. Kámo, podívej se, když zabije, jak se hejbe. Kámo, co ty sakra je? Kamu můžeš dělat? No jenže mě zpomalila ta mina straná, víš? No, taky nenávidím lidi. To je neskutečný, nějaký nesenožit, ona tě prostě za začátku vždycky, hned tě prostě vždycky sundá z koně, ne. Ten nejhorší snad věc, co na ty kinese je. Point spawning in 15 seconds. Hej, kámo, koukej na můj spray. Ten je hezký. Já mám Master Riding, takže tam dojedu rychle. Jsem tam, vole. Zase se mi bugnul ten štít. Vždyť ho máš, kámo. Já ho neviděl. Já jsem ho neviděl, aha. Kámo, se mi odhodila ta posraná kes. Nebo vážně čtyř. Kamu, No, vyhýli mi štít. Okay. Kamu, kesí. Kámo, další mina. Dobrý. Kámo, kde je další mina? Tady si jich je prostě 3. Kámo, bacha. Kámo, co to je sakra? Já jsem se prostě. Já si pořád jdu nějaký vidy. Kámo, fuck! Sraná makula. Kamu, my jsme to zase dali, ale teď to nepušnem, že jo? No právě. Kamu, ale už mi ty miny vážně mrdají. Já tu mám já ti dám kvéčko, tak. Tam kde? Ne, zůstaň u toho. Tady se zase zastavíme, stopro. Teď buď u toho, já to budu to. Tam máš malou chtěpku. Tady má chvíli.
a se musím dohealovat. Ne! Vytělba. Pojď, atakuj do něj, pojď. Dostaň ho, odlákej ho pryč, odlákej je pryč, kámo. No, dobře. Gracias for the healing. Pojď. Čuj to. Ale víš, že ty nemáš flankovat, ale pušovat. Já neflankovala, jsem ti chtěla jenom helpnout. I will not die. Not yet. Ale pojď. Musíme dopušovat. Kámo, tohle jestli nedáme, tak jsme opravdu noobové. No, to jsme no. Krásné ulta. Pojďte, healuj, kámo. No, tak řekni, až budeš mít. Tady je vole, samozřejmě. Kámo, to se nedá. To nedá, no. Když tak je síflej. Ty vole. A má aimbot, kámo, normálně prostě na mířila o 3 prdele dál, vole. A najednou prostě to úplně aimlo přesně na mě. Šipne. Na rakovi. Dobrý, jsem zpátky. 5, 4, 3, 2, 1. Taky už na to nemáš, kámo. Ne, nemá. Kámo, pojď, já mám ultu. Já si svoj ulta! Ring has come. I got broads in Atlanta, just at the